Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí fotbaloví samurajové, je tady další vydání, 87. počítané, podcastu Kudy běží zajíc, náš zajko. No, je to neuvěřitelné, začínáme v podstatě jenom s minimálním zpožděním, ani ne minutovým, takže za to se musíme pochválit, ale zároveň máme maximálně 59 minut, což si myslím, ale že by mohlo stačit, protože přeci jenom se nic nehraje a je to vlastně jako hezký, když se nic nehraje. Je to taková příjemná doba, kdy si taky můžeš odpočinout do toho fotbalu. Hraje se toho dost jiného pořád a je čas přeskupit síly. I o tom se budeme bavit s Janem Podrouškem, šéfem fotbalové sekce Sport. Ahoj. Ahoj, čau. Je to hezké období, když se nic nehraje pro tebe? Je to hezké období, protože mě ještě dojíždí dovolená a tak to taky vnímám, to období, že je čas na to vypadnout s rodinou, trochu jí něco vrátit za ten čas, kdy si nejseš s tou rodinou, že? Když je nařve. Když jsme u toho, tak vlastně my vysíláme jenom díky tomu, že je hnusně, že? Protože já jsem už měl být se svým letadelkem v tuhle chvíli přistávat zadaru, ale protože ty vado se z Prahy fakt nedá odletět, tak se to celý zdržuje a tím pádem se vyskytl čas, který si samozřejmě poctivě naplním prací. Ano, takže tady připravuju štvanici a do toho nicméně, jsem... Ano, fotbal je tak zajíce. Pikantní a tak krásný, že i přesto máme o čom. Že jo? No přesto máme o čom, samozřejmě. Víš, já musím vlastně poslat pozvánku ještě jednomu chlapíkovi, kterého bychom tady rádi viděli, protože se ukáže, a to je Jan Vacek. Protože prostě ta Sparta za každou cenu se chce vždycky dostat jako do headlineu, jo? Ať hrajou dobře, špatně, vole, jakkoliv jinak, oni prostě o ten headline musí vždycky zausilovat. Tak s tím počkáme na Vacína. Pojďme na to ze široka. Pojďme si říct nejzajímavější zahraniční přestupy, než se zahltíme domácí scénou. Jasně, tak, no tak jednička jasná, ne? Nevím, Liverpool, from Liverpool to Bayern, I think. Sadio Mane. A kam bude Salah? No tak to teda opravdu těžko říct. Ale je podle mě. Ale je to tak, že se rozloučil? Ne, no, já jsem viděl... Nevím. Fakt, já jsem viděl takovou grafiku a myslel jsem si, že to je. No, člověče, nespěl jsi to s tím Manem? Ne, tak jako poznám Salaha, jako že nejsem nějaký... nejsem jakože bůh ví jaký frajer, ale možná to někdo jenom jako udělal špatně, ale samozřejmě jo, vidíš taky? No, teď to teprve řeším, abych to no takhle, je to psaný zatím spíš tak, že k tomu může dojít. No. Že by Salah opustil Liverpool, ale může dojít. Jako. Může dojít, no tak to by byla asi dvakrát taková pecka než Mané, ne? No tak kdyby k tomu došlo, tak ano. Tady píšou třeba na Daily Mail, could Mohamed Salah leave for 60 million pounds, tak to je hezké, do Realu Madrid, ale může. Could, podměňovací způsob. Tak je to zatím spekulace, ale myslel jsem si, že víš třeba něco víc, jo? No tak. A už mi tady všichni dávají, odešel Mané, nikoli v Salah, je to spekulace a tak dále. No děti, jo, my jsme o to, abychom spekulovali, děcka. To, že odešel Mané, už všichni víme, ale to, že odešel Salah, to byste se dozvěděli zajícovi jako první. No počkej, on mi volá. Co je mu volá? Vysílám. Neruš teď. Proto musím říct, že pro mě asi ten Mané jako v tuto chvíli asi největší darda, protože tady na tom je vidět, jak krásně řeší velkokluby, řekněme svoje, buď já to nazvu jako problémem, ale on to problém jako takový být až tolik nemusí, ale prostě v momentě, kdy je potřeba vyřešit nějaký post a Bayern post toho útočníka vyřešit potřeboval teď na tu příští sezónu, tak šáhne opravdu, je to skoro až jako taková hvězdná válka, kdy opravdu si dojdeš pro toho jinýho borce z jinýho top klubu a jako jdeš po té absolutní kvalitě, no. Nechceš nic podlíst, jako. Chceš na nic čekat hlavně. Jo. A Lewandowski, kolik udělal titul? 10 v řadě?
No já nevím, on tam nebyl od toho prvního titulu. On podle mě, on byl ještě tou dobou v Borussii Dortmund. Jo. Já myslím, že on má teď hodně z hlavy, řeknu, myslím si, že on má nějaký třeba 7 nebo 8 z té dekády. Ne, to má víc. No, ty člověče, jako... Někdo nám to napíše určitě, ale to má víc. No. No ale mě jiné věci, že? No a co ty říkáš na vlastně jakoby tyhle ty kroky? Protože furt jsme říkali, že to odstartuje ten Robert Lewandowski a nakonec to nebyl on, kdo to odstartoval. Daleko dřív vystřel z Borussie, že jo, tamhle severský mladík do City. Je to tak, ale Lewandowski přišel do Bayernu až v létě 2014, čili těch titulů má 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 8. No vidíš, jak to bylo víc, než 7. A 2 z Borussii, takže má 9. Dobře, tak jsme si to spočítali. No co ty říkáš na krok, protože o tom jsme se taky nebavili, Roberta Lewandowského. No, jako na ten jeho zájem jít pryč. Mm. Ale jako to je takhle, je to jasný, že půjde? Je to už deal done? Zase bych neřekl, že úplně jasný. On projevil zájem jít pryč a Bayern proti tomu chtěl udělat všechno pro to, aby ho udržel. A je to tak, že on ještě pořád má v Bayernu platnou smlouvu. To znamená, že v tuto chvíli pánem té situace ještě pořád Bayern, který to prostě může celý zastavit. A jenom Bayern si může říct v danou chvíli, jestli se vyplatí víc Lewandowskiho pustit za nějakých, řekněme, 30 milionů euro, částce se mluvilo, že jo, třeba směrem do Barcelony, a nebo skutečně s Lewandowským tu smlouvu dojet až do úplného konce a pak ho buď to pustit zadarmo pryč, a nebo by se třeba ta situace vyvinula tak, že by Lewandowski ukončil kariéru a třeba by se mohl do Bayernu zapojit jako funkcionář, řekněme. Což třeba pro ten klub, anebo pro fanoušky může mít taky svou hodnotu. Jo? I na to by ten klub třeba mohl myslet výhledově, jak by ta situace se mohla vyvinout. No, protože tím, že on je opravdu, jako řekněme, už dneska můžeme v podstatě rovnou napálit Lewandowského jako legendu bundesligovou. Samozřejmě je to Polák, ale... to nevadí, jako, to nevadí. Já myslím, ty vole, to vadí, jsou... to vadí. Já myslím, že já ne. Já teď v Německu jsem dost a to vadí. Jako Poláci speciálně. No ne Poláci speciálně, kdokoliv, kdo není Němec za prvý. Ale... Když nejsi Němec, tak seš poloviční. No, to tak je. Já myslím, že... Tak kolik má Bayern ve vedení, vole, zahraničních lidí? No Hasan Salihamidžić třeba není Němec. OK. No, jinak to jsou Němci, samozřejmě. Ale já ti řeknu třeba příklad jeden tady od nás. Já myslím, že bundesligový kluby umí velmi dobře dát najevo, že si váží toho člověka, váží si ho do velké míry. I třeba v případě teda Gebrselassie v Brémách, kde on udělal ten rekord v počtu soutěžních zápasů nebo bundesligových zápasů za Werder jako zahraniční hráč. Tehdy překonal, myslím, Claudia Pizarra, jestli se nepletu. A on dostal jednoznačně najevo, jakou vlastně legendou a personou pro ten klub je. Jo. Já myslím, že do určitý míry máš jistě pravdu, že bejt Němec, bejt rodák, je asi možná větší hodnota pro ten klub, řekněme, ale neřekl bych, že je překážkou jiná národnost, pokud seš v té zemi dostatečně dlouho, pokud seš prostě plně etablovaný, a to Lewandowski nepochybně je, protože okay. Německo je prostě dlouhou dobu. Dobrý, tak ať se na to nezasekneme, takže jenom si řekněme, kolik bys dal procent, a už nám tady přiskočil Vacíno, takže ho můžeme do toho zapojit. Čau. Dobrý den, zdar. Čus. Krásný dobrý den. Bavíme se o tom, kolik byste dali procent tomu kluci, že Lewandowski z Bayernu vypadne a případně, že to teda bude ta Barca. Hele, je to typ, jenom nemusíme se jako u toho zdržovat dneska. Jasný. Hele, za mě to je strašně těžký. Jako já jsem upřímně docela překvapený těma ostrýma vyjádřeníma vedení Bayernu, který jako působí dost jako neoblomně. A většinou to bývá těch situací tak, že ten klub prostě v nějaký chvíli jakoby ustoupí, protože třeba od toho zájemce dostane o trochu víc peněz a je vlastně spokojený.
tady by mě asi nepřekvapilo, kdyby to už bylo v nějaký možná osobnější rovině a že ten Bayern prostě jako nebude chtít jako cuknout. A pak je samozřejmě jako otázka, ale furt si myslím, že spíš se ty strany jako domluví, nebo domluví, že prostě dojde k tomu odchodu. Jako. Bylo by to překvapení, kdyby na tady té úrovni ten Bayern dostal takhle jako pevnej a prostě jo. Řekl, ne, sorry. Tam no, protože on tam to... nechce hrát už, ne? No on právě, jako, právě. On řekl, vole, jde, já chci zkusit tak, něco jiného. Mě už ten brát vůbec se... nechutná. Jo, tam jde o to, jak se vyvíjí ten vztah toho hráče s tím klubem a zdá se, že vlastně ten Lewandowski bude nasranější a nasranější možná, jo, bude možná víc a víc postavený na zadní a v takovou chvíli si asi musí říct, že je možná lepší toho hráče prostě pustit, nechat ho jít prostě vlastní cestou, protože by už pro tebe tu práci možná neodvedl, nebo by ji nechtěl odvádět, nebyl by stoprocentně soustředěný. Nevím, takže možná těch víc procent asi tomu odchodu, i právě tím příchodem Maného, mimochodem, no. Můžeme dát. Jasně. Pokryj si nějaké náklady. OK, takže to máme. Teď nám tedy ten... No a když bychom se vrátili k tomu Mo Salahovi, tak myslíte si, že je jako ještě nějaká síla, která by ten Liverpool takhle nechala rozstřelit? Protože nahradit je dva přesně by tak. Asi i pro Liverpool bylo jako nemožný, ne? Že v těch dostizích se si... Úplně původní rovině ten vztah Salaha s Liverpoolem byl v té fázi, že Salah prostě chtěl výrazně navýšit plat v Liverpoolu a tam existuje nějaká, řekněme, brzda nebo strop jakýsi pro Liverpool, kde prostě už určitou částku nejsou ochotní překonat a tím touto novou smlouvou se Salahem by razantně překročila. Tomu klubu se to nechce udělat, proto vlastně jsme se dostali i do této roviny debat, kdy Salah je skutečně třeba blízko tomu, aby ten Liverpool opustil a šel do Realu, který by mu třeba ty platové nároky splnil. Jo? Ale zase přesně jak říkáš, v momentě, kdy ti odchází Mané a ještě by si řešil do toho odchod Salaha, což je v podstatě z té trojice dvě třetiny pryč, to je dost zásadní problém, že jo, pro Liverpool, tak je možné, že třeba nějakým... Ale zase oni jsou celkem pevní, ty anglický kluby, v těch svých zásadách. Jako, jo? Já myslím, že ten Liverpool to může jako ustát. A takhle, tam jde o jedinou věc. Pokud teďka Liverpool cítí, že Salah je opravdu blízko tomu, že se rozloučí, že bude chtít odejít, tak ten klub je samozřejmě postavený před situaci, že buď to udělá všechno pro to, aby udržel hráče, anebo se začne rozlížet jinde. A pokud najednou najde alternativu, řešitelnou náhradu, tak asi bude i svolnější vlastně tomu Salahovi uvolnit cestu. Ty vole, co je náhrada řešitelná za Salaha? No jo. Já vím. Jako ptám se pro kamaráda. No jasně. Dobrá otázka. No. Ale taky proto tam máš manažery za 100 000 liber a tak dál, kteří by to měli umět vyřešit, že? Já vím, že to je těžký. Podle mě jako by Liverpool ale zase jako odvádí docela dobrou práci v té jako schopnosti nahrazovat ty hráče. Když jsem ještě vlastně z první z toho trojzubce, kterým jako začali vlastně, tak je že jo, Firmino a ten Luis Diaz jako vypadal velice dobře v té první sezóně a myslím si, že v té druhé Anglii bude jako ještě lepší. Když se trefíš do Darwina Núñeze, který může být nějakým způsobem náhrada za Maného, tak jako samozřejmě těžko se nahrazuje hráč typu Salaha, ale nemyslím si, že to je konec světa. Že jako odchodem Salaha by jako Liverpool přišel o nějaký ambice, které jsou samozřejmě ty nejvyšší. Já myslím, že oni mají jako schopnost ty hráče dobře skautovat a trefovat se do nich. Jakože nenajdeš podle mě moc hráčů v případě Liverpoolu, kde bys jako řekl, že to byl úplný flop. Že se jako, jo, třeba od Nabyho Kejte se určitě čekalo víc, ale prostě trefil se samozřejmě do Van Dijka, fantasticky si se trefil do Fabinha, přesně, díky. Takže oni jako tu historii mají tady toho, takže já si myslím, že by to pro ně, byla by to nepříjemnost, samozřejmě nechceš od takového hráče přijít, ale zrovna o Liverpoolu bych asi neměl úplně jako obavu, že by si s tím neporadil. Takže oni mají velice dobrý herní systém díky trenérovi a to je kolikrát víc než ta individualita. Přesně tak, a tam jde hlavně o to, že ty to ani nemůžeš považovat jako za konec světa, protože ty víš, že stejně se s tím hráčem dříve nebo později prostě rozloučíš, protože takový je život, jo? Taková je příroda. A prostě musíš ty situace jako řešit a vlastně k ním přistupovat tak, jak přicházejí. No. Je to okay. A zvenku se dostaneme ještě jenom tak přes vlastně finální slovo k ten další velký český odchod. Adam Hložek, dlouhé roky se vlastně bavilo o tom, kam to nakonec bude, nakonec je to tedy Bayer Leverkusen a je to nejlepší možná varianta z těch všech, který se nabízeli pro vás dva?
Já myslím, že jsme to tady řešili. Krátký hodnocení. No, jakože myslím, že jsme to řešili v momentě, kdy to ještě nebylo podepsané, kdy jo. ještě vlastně nebyl jako deal done, že jsme říkali, asi to dopadne a tak dál, pak se to ještě zakuckalo na chvíli. Tak jenom, že teď už je to stvrzený, už jsou i nějaký první dojmy, pojmy, to, že ho nechávají odpočinout, že vlastně říkají, hele, Sparta ho zatavila, vole, to my neuděláme, což je samozřejmě jako zajímavý a asi dobrý, že jo. Tak jenom takový poslední investice. No, tak jenom takový poslední slovo k tomu asi. Já myslím, že to je úplně nejlepší řešení už jenom proto, jak se vlastně Leverkusen k tomu přestupu nebo k tomu hráči konkrétně staví. Znamená, ono skutečně bere jako velkou posilu. I to dokonce takhle dost často jakoby promuje na sociálních sítích, kdy vlastně dává Hloška naroveň nějaký důležitosti s tím, že se podařilo prodloužit smlouvu s Vircem, s tím, že se podařilo prodloužit smlouvu s Patrikem Šikem. A je skvělý, že Adam Hložek už od začátku takovou pozici bude mít. To neznamená nutně, že se okamžitě narve do základní sestavy, i když může, jo, ale podstatný je, že Leverkusen ho bere skutečně jako velkou posilu, podle toho to taky zaplatil, ten přestup, a Adam tam může mít jako ideální podmínky pro ten rozvoj a ještě navíc máš pořád před sebou motivaci se zlepšovat pro nějaký ten schod vejš, který ještě nad tím Leverkusenem nepochybně je. Takže za mě možná ideální řešení té situace. Vacino? Souhlasím. Mně by se o malinko líbilo to Lipsko. Já se přiznám, že tam si myslím, že by ještě měl možná schopnost víc rozvinout ten svůj potenciál. Myslím si, že Lipsko je o kousek dál v rozvoji mladých hráčů. Ale pro Leverkusen samozřejmě mluví jak Patrik Šik, tak i trenér, který si myslím, že je jako výborný ofenzivní trenér, který samozřejmě Adamovi to jako bude vyhovovat. Takže to rozhodně není jako špatná volba, to chraň Bůh. Jo, je to samozřejmě velice rozumný krok a ono se to chystalo rok se o tom přemýšlelo a minimálně rok se vymýšlelo kam, takže vlastně ani není asi překvapení, že ta cesta dává vlastně v tuhle chvíli podle mě všem smysl. To, jak to bude vypadat, jak to bude pokračovat, jak se Adam prosadí, to je jakoby úplně jiná věc. Ale ten vstupní předpoklad, to zázemí a to, co je kolem něj, tak si myslím, že jako je správná volba. OK. No a pojďme zpátky do domu, do domku. Tohle je potenciální bombice. Tak jak už jsme daleko? A už je to hotovo. Už je to hotovo? Už oznámeno. Už je dokonce oznámeno? Dneska dopoledne Sparta potvrdila. Roční hostování s obcí. Roční hostování s obcí. Přesně tak. No, vidíš, nedávno jsme to probírali, v posledním Zajíci, že co s Kuchtičem, a teď je tady tahle varianta, tak jak se to vlastně stalo? Začneš nebo? Tady někdo píše, Jan Kuchta v rozhovoru s představiteli Slavie označil ve čtvrtek spekulace o svých jednáních se Spartou Zaleš. To je možná celý on. Mám pochopení pro to, proč na Slávii a asi nejenom fanoušci budou na Kuchtu jako trochu nasraný, asi trošku víc, protože opravdu jsou zprávy, že on jako ze Slávii nějakým způsobem v kontaktu byl, že tam ty jednání probíhaly, ale rozplést jakoby tadyhleto zákulisí toho, co a jak se stalo, je docela složitý a já jsem v nějakém procesu toho, takže zatím bych ještě úplně to nechtěl jako odkrývat kompletně, nebo komplexně, ale prostě v pátek se stal takový poměrně zásadní switch, že ze Slávy najednou byla Sparta. A najednou Sparta byla velice rychle. Což samozřejmě má několik jakoby rovin. Jedna z nich může být ta, že a to zase pak asi o tom bude schopný víc mluvit jako podry, že Jan Kuchta asi ze Slávy neodcházel jako s vědomím, že opouští lidi, který všechny jako totálně miluje a všichni budou jako chybět a že tam byl strašně šťastný a nikdo ho tam jako nesral a on jako nikoho nesral. To tak asi úplně jako nebylo. Tak to je jako jedna rovina podle mě. Druhá je ta, že furt prostě Sparta, Brian Priske, nový projekt a plat, který má být kolem 1,5 milionu základ, což z něj dělá nejlepacenýho hráče klubu, samozřejmě hraje taky jako nějakou roli, že jo, v tu chvíli. A nejlíp klacenýho hráče celý Fortuna ligy? Je možné, že i na tohle, já myslím, že na to bude trochu zvětšené. Tam myslím, tady to drží furt. Jo, on je tam Ondra Klas. Bych si myslel, no. On je přibližně na podobný úrovni. Jako no, jako ale jako krásný peníze, který by mu pravděpodobně možná Slávě nedala, nevím, nejsem si jistý, jestli mu dala jako takovýhle, ale myslím, že do toho prostě jako promluvila ta slavická historie a v momentě, kdy se to do té Sparty jako otevřelo, tak to podle mě pak bylo vlastně hrozně jednoduchý. Bylo to rychlý.
No, to je zajímavý. To je zajímavý. A jak to, že to Spartak takhle jako zkousnul... Lokomotiv. No, protože FIFA samozřejmě v reakci na, na toho Magora, který víme, co rozhodl na Ukrajině, tak zavedla vlastně klauzuli, že hráči hrající v Rusku na Ukrajině můžou na rok přerušit svůj stávající kontrakt, to znamená do 30.6.2023 a nastupovat v jiném klubu. Což v praxi znamená, že kdyby Sparta, Slávě, Liberec, kdokoliv se dohodl s Janem Kuchtou na podmínkách spolupráce, tak vůbec nemusí řešit nic jako s Lokomotivem, na rok si ho prostě berou. A já myslím, že ten Lokomotiv se jako vyhodnou. A samozřejmě v tuhle chvíli nevíš, jestli třeba za rok, pokud se ta situace nezmění, FIFA neprodlouží tadyhle to pravidlo. Takže možná, že v tom Rusku si ten klub řekl, hele, teď za ně dostaneme 1 000 000 euro za hostování, Sparta má opci na další 4 000 000 euro, což by v tom balíku dalo vlastně to, co Lokomotiv má zaplatit Slávy, nezaplatil ano. ještě, to je taky zajímavá, jakoby, důležitá věc. To je zajímavá věc, přesně. Ještě nezaplatil. A že si řekli, tak je pro nás dobrý mít teď jako 1 000 000 euro s tím, že máme tam další 4 v nějakým jakoby, balíku, než jít do nějakého rizika, že prostě toho hráče třeba nebudou mít jako 2 roky pod sebou. A ono za 2 roky se může strašně moc věcí stát. A už to nemusí být ten nějaký Kuchta, který to byl, může se cokoliv jako změnit. Tak já si myslím, že prostě Lokomotiv šel jako cestou nějaký jako větší podle mě jako v tuhle chvíli jistoty. Byť pro mě ten vejdělek asi nebude ve skrze skoro žádný, protože jdou zprávy, že ty peníze by měly jít rovnou do Edenu, co Sparta zaplatí. Peníze půjdou rovnou do Edenu? No, protože no, Lokomotiv tak... ještě nesplnil závazky vůči Slávy, tam ta splatnost měla být někdy koncem leta, jestli se nepletu. A musí je splnit, když je ta situace taková, jaká je? Musí. Musí, ale to neznamená, že by splnil. Proto toto Slávě se jako hodně ověřovala, ujišťovala se, jestli hele, jako, kluci, dáte nám to, my tady na to máme jako papír, bylo by fajn, kdybyste nám to zaplatili, ale víš, jak to je u Rusa, ty vole. Když řekne Rus ne, tak co s ním uděláš? Jako? A hlavně oni jsou pro příští sezonu zatím jako vyloučení z poháru, nebo jak to? Ano. Jsou. Ano. Tak tím tuplem, vole, no tak jako, že oni nemají, proč by Lokomotiv komukoliv posílal jakýkoliv peníze teď? To je právě ono, no, že nějaký smluvní závazek je k tomu jakoby... Nutí, ale zase říkám, pojďme se vidět o tom, co pro Rusa je nějaká smlouva, ty vole, jako. I to jsou totální šílenci, jako. Pro ně to je nic, no že? Dobře, ale tak jakože ty si sice, tak ty z něckoho koupil sice, teď ti říkají, může u tebe nehrát, ještě po mně chcete prachy a ještě mě nepustíte jako do poháru. A já, vole, jsem sportovní klub, já nejsem Putin, tak jako přece no, vole, ale pak se smlouvy jako lámou, ne? Já to chápu, ale to je přesně to samé jako spousta ruských sportovců po světě, kteří ti řeknou, ty vole, ale já jako nikde nejsem jako s Kanonem prostě tam v Mariupolu. Já chci prostě tady hrát a nemůžeš. Ne, já jenom říkám, že to je nějaký precedens. Tak teďkom všichni oslavujeme Kučerova, který tady dává gol v noci, vole, za Tampa Bay, že jo? A je to v pohodě. Vlastně je to strašně jako... Takhle, je to komplexní téma, asi pojďme od toho pryč, ale je zajímavý, jak Wimbledon najednou nedává body, respektive ATP, podle mě zcela jako úplně se posrali, že Wimbledon je jenom o prachách a o tom talíři, o té slávě. V Americe to vůbec nevadí, UFC na to úplně sere. Mě lidi, vole, skoro nenávidějí někteří blázni, vole, že jsem nezavolal Rakozinovi, ale já respektuju, že prostě ruský bojovníky teď tady vozit nebudu. A tady ve fotbale, vole, na druhou stranu, ale víš, jakože pro ten ruský klub je to šílený, tak my jsme si něco koupili, teď to nemůžeme použít, vy jste nás vyhodili z Evropy a ještě my máme platit za něco, co nemůžeme použít. Ono to nemůžu použít, je trochu sporný, protože oni to vlastně použít můžou, ale můžou to použít pouze v rámci ruských soutěží, to znamená ruský domácí ligy a ruský domácí pohár. No ale když sám říká, že ten hráč může na rok odejít beztrestně. Ale může přesně tak. A chceš za to prachy, no tak ale zase na druhou stranu, tím ty nepřicházíš od toho hráče, protože on se pak do toho klubu, až pomine toto pravidlo, nebo jenomže je to, jak říkáš, on je teďkom na prime, že jo, vole, se zraní, jaký může být, jako to se nebavme, že jo. No dobrý, no zajímavý, extrémně zajímavý, Kuchtič hrál za Spartu, že jo. 2010 až 2013, starší žáci, mladší dorost, přelom, tak nějak, no. No, takže je to víc Sparťan než Slávista? Je to víc Slávista, protože... No, já myslím, že není vlastně... jedno, ty vole. No, i když... Jakože je zrovna von, jako... to musím špatně, jo, ale prostě... Dneska už je to sporný. Podle mě jako fakt, ty vole, to takhle nedá se jako říct, ty myslím. OK, my jsme ho tady oslavovali za výkon v reprezentaci, speciálně doma se Španěli, ale celkově hrál fantasticky. Ale taky jsme tady o něm mnohokrát mluvili v rámci ligy, že to není vždycky úplně jednoduchý člověk vlastně do té kabiny. Dokáže tu spartianskou kabinu rozstřelit pozitivním nebo negativním smyslem, nebo jak to vnímáš, Vacíno, a vlastně i ty podry
s těma zkušenostma, který máte? No, bude to pro nejenom Briana Priskeho jako vybrovsky složitý, protože Jan Kuchta je svůj a nemyslím to, že by byl jako špatný kluk, já si vůbec nemyslím, že on je jako nějak jako zlej nebo prostě charakterově jako nějak jako narušený, to vůbec ne, ale prostě je svůj a hodně jako emotivně založený a někdy ty emoce úplně jako neudrží na té uzdě a to může být samozřejmě potenciálně problém. Za mě je možná trošku větší problém to, že tam máš Tomáše Čvančaru, který si koupil v zimě vlastně jako útočníka číslo 1, který ti bude hrát dobrý jaro a to je zase v úzovkách jako podobný blázen. A teď je otázka, co jako spojení tady tý dvojice udělá. Může to být jako skvělý, že se jako vlastně výjdou stříc, ideálně pro Spartu, kdyby třeba hrála jako systém s oběma, to si myslím, že jasně by byla jako největší obrana proti potenciálně nějakým jako problémům, ale taky to může být samozřejmě jako poměrně velká jako rivalizace. No. A pak to bude o tom, jak to trenéři prostě jako stojí a jak to zvládnou a jaký tam nastaví pravidla. Uvidíme. Spíš si myslím, že to bude příklad. V pořádku. Hele, máme jednoduchý příklad. Když Michal Krmenčík přicházel do Slávie, tedy v době, kdy už tam Jan Kuchta působil, tak taky tam šel s obrovskou ambicí a motivací, že přichází jako velká posila, velký jméno a v podstatě Jan Kuchta ho na to hřiště téměř nepouštěl, nebo hodně, hodně málo. Michal Krmenčíkovi se taky v souvislosti s tím nedařilo střelecky vůbec. A v podstatě, i když Jan Kuchta odešel potom na tu druhou část sezóny, na to jaro právě do Lokády, tak zanechal po sobě tak silnou stopu herní, že tam Michala Krmenčíka nepouštěl ani na jaře v podstatě. Takže si Švančara, vole, může koupit lístek do Indonésie, jo? Ale to má podle mě, no, ale to je podle mě trošku jiná situace, protože je. Má pravdu, ale jakoby Michal Krmenčík přicházel Slávě v situaci, kdy Jan Kuchta tam měl jako výsostnou pozici. Ano, ano. Už na ní byl jako zvyklý a víš, jak to je, když už jako něco, nějaký území obsadíš, tak ty vole, co mi sem jako lezeš. Ale teď přichází vlastně Jan Kuchta jako někam, kde bude začínat od začátku, byť samozřejmě přichází s vědomím, že to bude pravděpodobně útočník číslo 1 nebo velice silná karta pro Spartu, to je jako úplně jasný. Ale furt jdeš prostě jako do prostředí, kde nejseš ještě úplně ten jako kápo, kde prostě jako si to můžeš v vozovkách šéfovat, že jsi tam prostě roky, dáváš goly a všechno máš jako u nohou, protože jsi prostě jako bomber. Jo, ve Spartě máš jako už ten tým nějak nastavený a myslím si, že zrovna Sparta má trošku výhodu, že tam má Ladislava Krejčího mladšího, což je jako mladý kluk a spousta lidí si o něm může myslet jako lecos, ale on si tady ty věci v té kabině dokáže docela dobře na svůj věk velice dobře jako srovnat. On tak možná nepůsobí jako navenek, ale on je velice chytrej a ty mezilidský vztahy jako zvládá a myslím si, že on může být jako silnej v tom, že si ohlídá, aby to prostě nepřekročilo nějakou hranu. Jenom bych zmínil, ještě jeden bod, jenom, pardon. A vrátím se vlastně do té doby, kdy Michal Krmenčík přicházel do Slávie, tak vlastně Jan Kuchta právě v té dobré pozici, v jaký tehdy byl, a ještě tím spíš, on tehdy řešil nabídku z druhé anglické ligy, nebo řešil. Ona byla poměrně rychle smetená ze stolu, nicméně Jan Kuchta ten zájem odejít do zahraničí měl už tehdy. A najednou přišel Michal Krmenčík a samozřejmě ty zprávy, co šly, tak jako ten Honza Kuchta to měl níst jako celý velice špatně. Jo? Nebo mělo se o to dotýkat a byl až jako z toho vytočený, jak vlastně ten klub vůči němu postupuje. To znamená, zamítnul mu odchod do zahraničí na docela zajímavou adresu, tenkrát se mluvilo o Stoke, byť každý se na to asi bude dívat jinak, to je v pořádku, ale je to anglický fotbal, tak to připustme jako nějakou alternativu. Že jo? No a do toho ti přivedou poměrně velkou konkurenci v podobě Michala Krmenčíka. Jakkoliv se to nakonec Michalu Krmenčíkovi vůbec nepodařilo, to angažmá ve Slávii, tak rozhodně tam přicházel s tím, že tu pozici nějakou tam může vybojovat a že toho Honzu Kuchtu může ohrozit. A on se zatěl, ten Kuchtič, v tom momentě a byl snad ještě lepší než předtím. Jo? Že myslím si, že on má i tohle v sobě, takovou tu buldočí povahu, kdy to, co chce, tak je schopný si to jako vykopat. Jo, silou, že já si myslím, že on i do toho, to je právě otázka, jak na to zareaguje Sparta a s jakým záměrem půjde do té sezony, jestli zhrou na dva útočníky, anebo jenom se hrou na jednoho útočníka, může hrát docela velkou roli v tom vztahu mezi Tomášem Čvančarou a Honzou Kuchtou. Má to ještě jednu rovinu, že jenom pro mě jenom krátce, že Tomáš Čvančara, on dal na jaře, myslím, 9 gólů ve Spartě, což je jako solidní, ale o něm se ví, že on potřebuje mít konkurenci, on potřebuje cítit, že mu někdo šlape trochu na paty, aby ze sebe dostal to maximum, takže ono to může třeba i jako pozitivní dopad i třeba na toho Tomáše,
těch zápasů prostě přepokládám, že bude hodně, s jedním hráčem to jako neutáhneš, a když vidíš, když jsme viděli Honzu Kuchtu v nároďáku, že jo, on ti to odmaká fantasticky, a v 60. jde prostě dolů, protože jakoby už nemůže víc. Jo, takže ono jako se, ty útočníci se o ty, jako mi o ty jako podělí, to nebude podle mě problém. No, no, takže třeba to ve výsledku si prostě sedne, no. Akorát pro některého hráče je podstatný, jestli hraje v základu, anebo ne. Jasně, ale... jasně. Pro Ole Solskjaera to nikdy podstatný nebylo. Ne, ten ale... naopak byl rád. Na ale to se tady asi o tom nebavíme. To nejsou úplně tyhle ty dva typy. No takhle, tak, takových těch správných magorů, tam teď Sparta bude mít teda dost. To si pojďme říct. To si pojďme říct, no. A vlastně možná je to, co ten spartianský fanoušek konečně jako chce taky, že jo? Protože Spartě to chybělo, jako ty blázni, kteří to vyhecujou a v momentě, kdy se nedaří, tak prostě naopak jako to začne bolet ten fotbal s tou Spartou a začne to být jakoby zajímavý. Tak uvidíme, hele, jak to bude vypadat. No. Ale musí se ti dařit. Aby ti to ty blázně celé pozitivně a ne opačným směrem, no, což no, je v případě nějakých problémů. Tak to... Začíná to být jazyček na váhách? Začíná jako vlastně... Máte teď ten pocit, jakože znovu po delší době, že Sparta dělá dobrý věci k tomu, aby to jakože konečně vyšlo? Myslím, že dělá nejlepší věci za poslední dobu, protože jako já se tím nějak netajil, za mě prostě to počínání Sparty na přestupním trhu doteďka bylo prostě slabý. A projevovalo se to i na těch výsledcích, jo. Protože i to třetí místo z minulé sezóny je prostě málo. To je jako jednoznačný úplně. A teď mám nejvíc asi pocit z toho, že si to Sparta jakoby uvědomuje a že nejvíc zapíná motory. Prostě myslím si na těch přestupů. A že to chce prostě nějakým způsobem změnit. Souhlasím. Nejlepší rozhodnutí Sparty za poslední dobu byl konec Pavla Vrby. Zatím si stojím. A paradoxně, jestli Pavel Vrba zanechal na Letni něco dobrýho, že jim otevřel oči. Že jim otevřel oči, že prostě se to musí dělat jinak. A to teď Sparta dělá. Jestli bude úspěšná, to je samozřejmě otázka. Ale má to hlavu a patu. Jak ty posily, tak trenér uvidíme, ale prostě... Dává to smysl, souhlasím spodře. A víme, kdo zavelel k tomuhle jakoby frontálnímu útoku, že řekl, hele Kuchti, čtrc, jdeme po téhle tý stopě? No, Rosa. Tomáš Rosický. Jo. Od konce Pavla Vrby je to totálně tým Tomáše Rosického. Můžeme se vědět, jaký míry samozřejmě konzultuje věci a on je konzultuje s Tomášem Sivokem, to je úplně v pohodě, ale tady to je projekt Tomáše Rosického ze 100%. To jde celý za ním. Jako do toho nekecá? Samozřejmě, že má svoje slovo. Já to myslím v kontextu toho, kdo je vlastně ve Spartě ten nejvyšší člověk, který to tam sportovně vede, což je Tomáš Rosický ze 100%. Není to autokracie, to je jasný, jako trenér má svůj názor, baví se o tom, ale nad Tomášem Rosickým už není žádná síla, která by mu říkala, co a jak má být. To ale prostě ale on zase upřímně řečeno, přestup Jana Kuchty je v tomhle tom ohledu nějakého domlouvání interního vlastně nad těma pozicema, je hrozně jednoduchý, protože vlastně přivádíš dobrýho hráče, jako, no, proč bys ho nechtěl. Samozřejmě tam jde jenom o to, co si Sparta musí vyhodnotit a myslím si, že to asi vyhodnotila pozitivně, ale třeba by to pro jiný kluby už byl jiný náklad, to je přesně ten zmíněný Honzův plat, protože to je prostě náklad velký, jo. To je opravdu nějakých 60 nebo 70 tisíc euro měsíčně. No, tak tady jsme říkali, že prostě, jestli si Sparta něco může dovolit, tak je to zrovna tohle, že jo? Tak je to zrovna tohle, přesně. Zlaverko zrovna něco přiteklo. Nějaký, hele, něco tam je. A nicméně za ty roky samozřejmě ani to nestačí. Je v tomhletom pohledu ta slavistická zatím letní štace trošku šlapáním vody? A vlastně Dívá, tak ne? Není? To ne, jako oni dělají taky dobrý hráče, jako vem si Everton, jo, ten tím může ten tým jako posunout kreativitou a nějakou herností, opravdu pořád víš, když bude v ideálním rozpoložení, samozřejmě, když mu najdeš vhodnou pozici v tom mužstvu, nebo respektive v té sestavě, já třeba na něj jsem teda extrémně zvědavý, na Evertona, protože jeho schopnosti technický, i s tím vlastně, že je schopen ty akce i sám zakončovat, měl vynikající bilanci v minulý sezóně, tak on přichází opravdu s nějakým velkým potenciálem. Velikým. Jo? A co bude z Davida Douděry, neumím říct. Santosti asi umí docela tou zkušeností, řekněme, a tím, že má už i právě odkopáno v té Viktorce Plzeň v posledním jaře, kdy se hrálo o titul a Michal Bílek si měl jednoznačně dobrou zkušenost, tak je to taky dobrý předpoklad pro to, aby tý Slávy v obraně pomohl a zrovna tam se Slávia musela nějakým způsobem dát dohromady. Teď navíc se řeší, že ti odpadnou znova David Hovorka,
už prostě nevím, jako pro toho kluka bychom tady asi všichni svorně mohli ronit slzy teda, protože to je fakt chudák. Tohle to si prostě nezaslouží nikdo na světě, co on musí prožívat, to musí je šílený. V podstatě je to celý podzim úplně v hajzlu pro něj zase. OK, takže se zhodnete, že jako Slavia může zůstat v klidu, že svoji práci odvádí dobře a není důvod jako se nějak extrémně znepokojovat. Ona ve své podstatě to, co chtěla, tak má, ne teda ze 100%, protože tam je ještě otázka, jak se bude vyvíjet přestup Adama Lukanovi, ale co my máme informace poslední, tak ten je vůči Slavii víceméně na nule teďka v tuhle chvíli. Tam by mělo jít v případě Lukanovi o to, jestli půjde do Ameriky, anebo jestli ho dokáže přemluvit pan Brabec do Baníku. Dobře, ten ještě o něj pořád hodně stojí, ale je to samozřejmě pro ně těžký, pro Baníkovce. Jo, pak ještě by tam ještě řeší se ten Wilhelmsson, útočník, což si myslím, že tím, že Slávy vlastně vůbec nevyšel Kuchta, ani to nebylo vlastně moc blízko, nikdy ten návrat toho Kuchty do Slávy, tak pořád ještě to pro ně nějaký téma je, pro slávisty. Na druhou stranu Wilhelmsson řeší i jiný nabídky, to znamená, je to dost na tom hráči. Pro Slavii je to takový čekání. No, já si jakoby nemyslím úplně, že se Slavii povedlo úplně všechno, co chtěla, protože kdyby jasně, to bylo, tak by asi měla Mejdra s Kuchtou, ale sehnala si velice dobrý alternativy, jako velice dobrý, já si myslím, že Slavii dělá dobrý kroky a buďme za to rádi, protože já si to včera myslím, říkám se na Twitter, já si fakt myslím, že tady to může být jako nejlepší sezona za poslední roky, že to může být fakt jako super řežba. Že furt Slavie jakoby bude favorit, je kurzový favorit jako v sázkovkách. Asi u těch nesnadných fanoušků prostě spíš se bude čekat, že Slavie je ten tým na titul, ale může to být jako fakt dobrý. Může to být fakt dobrý a buďme za to rádi. Že no super, to, super, je. Určitě. Ne? Těšíme se na to. A jenom mi řekni poslední věc ke Spartě a ke Slavii. Golman? Máme teď nějaký jako 35 dní před startem ligy pocit, že bude kdo chytat v jakém klubu? Nebo to je úplně daleko. Ve Slávce Aleš Mandous. Ve Slávce je tím favoritem na jedničku Aleš Mandous. Ve Spartě podle mě začne Vojtěch Vorel. Jo, takže Nica jako, že skončil. No je tam, neskončil, ale myslím si, že nezačne jako jednička. Ale jak říkáš, je to ještě daleko. Jo, OK. Vlkanova, takový oslý můstek k dalším věcem. Mimochodem tenhle týden, kluci, jste dvakrát napsali stejný článek ve Sportu, to si myslím, že by se stávat nemělo. To je trošku vohovně, jako vykrádat po třech dnech sami sebe, vole, jste úplně stejným obsahem, jo? Nice. Ty vole, jste napsali článek o Vlkanovi, a Vlka, jo, říkám to správně, a dneska vyšel, jestli se nepletu znovu, a je úplně ten stejný, jenom k tomu, vole, jsou dvě krátké vizitky, Chicago a Philly. Jo? A my jsme o těch amerických klubech už předtím psali? Ty vole, je tam z přeházených tři věty, vole. To fakt jako same. Aktualizovaný. Tři věty jsou klíčový nikdy. Tři jo, věty, aha, no tak, a nebo taky zabiješ jako prostor, rozumím. Když je prostě sezóní trošičku chudší. ne, podívej se, to je to fakt jako, pojďme dál, dobře. Neukazujme si na chyby, vole, zbytečně. Ne, klidně ukazujme, jako, ježišmarja. Ne, no tak jenom to tak říkám. Ale pojďme skrzevat tady toho kluka, který říká mrdám ti na Česko. Slávy, mimochodem je zajímavý, že říká Slávie mě vlastně zklamala, nelíbí se mi některé kroky, což asi nemůžeš říct, když by si ještě měl v sobě procento, že bys tam přistoupil. Ano. Jo. Neříká už úplně co, do Baníku se mu evidentně moc nechce, což mu vůbec nerozumím, ale na druhou stranu jako chápu, že Chicago prostě by vonělo jinak. Tady se někdo ptal, byl by Baník dát schopnej klukovi ušatnýmu 400 tisíc měsíčně? To 400, myslím, že by šel rovnou na pozici jednoho z nejvyplacených hráčů mužstva. Tak to je na tom, jak by si prostě vyhodnotil. Chtěl, no, jako on by tam asi i přicházel s tím, že je tam jako velká posila. Takže vlastně. On by ve svých 27 letech možná na to měl nárok. Jo, na to být takhle dobře placený a pokud by si to pan Brabec vyhodnotil jako smysluplný, tak by mu to asi uměl dát. Nebo s nějakýma drobnýma úpravama. A pro pana Vrbu je to jako nějaká jakože extrémně důležitá věc, Vlkanova? Tak oni středního záložníka řeší furt. Jo? A myslím si, že si uvědomují, jak složitý v tuhle chvíli je právě v té konkurenci zájmů Philadelphia a Chicago Vlkanovu přivíst. Takže si řeší i nějaký jiný alternativy na pozici středního záložníka. To nestačí. To je sám člověče, na to ne nějak moc. Já teda jsem žil v tom, že Baník by dělal velké nebo spíš na křídlo, že tam si myslím, no. Že má Baník teda jako díry. Já právě, že... Jako no, kráva. Ne,
No. Ale... Já, on je spíš středňák, ale teda, no. Podhoďák. No, prostě nechce se mu do Baníku, no. Můžeme se tady bavit o důvodech. Já bych jako jenom věděl. Tak nechce se mu v Čechách nikam, že jo, asi, ne? No, no, si nemyslím, že se mu nechce pod Pana Vrbu. Ne, ono by se mu chtělo do Slávky, já myslím, že on je právě zklamaný. Já myslím, že do té Sparty by šel rád, jo, kdyby jako jo. Bylo so. OK, no a tak Baník, jako, pojďme si říct, že na souboje se Spartou a Sláví to nebude. To k sobě buďme asi upřímní. To taky Leicester z nás nevyroste po trenéře v Rumbrbou během chvíle. A on si ani ty cíle... třeba jo, ale on si ani ty cíle nedává do prvního roku, myslím si takový. Ale co pak? Bude to boj o třetí místo mezi Slováckem, Plzní a Baníkem? Po případě ještě někým jakože doplněným? Na mě teďka Plzeň teda dělá dojem, že si tady tohle tu pozici při nejhorším toho třetího místa snaží upevnit, alespoň těma přestupama, na který prostě dosáhne a ten kádr si rozšiřuje, dobře si ho doplňuje, podle mě. I z těch hráčů teoreticky můžou vyrůst. Možná i opory, nebo minimálně ty hráči na ty opory můžou zatlačit. Je to v jejich schopnostech, je to v jejich silách. Takže pořád je pro mě Plzeň největším favoritem na to, aby byla součástí té první trojky. Zejména ona. Zkušení jako frajeři Bílek, že jo, s Horvátem, vyšlo jim to v té první sezóně. Asi, jakože ta Plzeň je taková, víš, že se to bude těžko tomu Baníkovi dostávat pod sebe. Navíc ono, když porovnáš to, co do Baníku přichází, za stolik toho není, ale i tak, ty kádry prostě si porovnáš, tak pořád tam cítíš nějaký výkonnostní rozestup mezi těmi dvěma mužstvy. Aspoň na mě to tak působí. Hele, tam je samozřejmě bizarní už ta pointa toho, že vlastně se tady bavím o tom, jestli Baník může jako soupeřit z Plzní, když není asi úplně tajemství, že Baník trošku v Plzni finančně pomáhal. Ano, to už je taková zvláštní věc. Já si třeba jako reálně myslím, že Baník se bude mátit o pátý místo s Mladou Boleslaví. Čtvrtý vidím Slovácko, tam si myslím, že furt i přes to oslabení, že to Martin Svědík dá dohromady a to zase budou jako nechuťáci teda jako. A myslím si, že... Cecilia teda? Jasně. No tak Cecilia týden před koncem smlouvy už se asi nenajde, pravděpodobně, asi už ne. Slovácko si furt myslím, že to čtvrtý místo může uhrát. Samozřejmě pak je otázka, kdyby se oni dostali do Evropy, což jim všichni přejem, co by to s nima udělalo s směrem k lize, že to by pro ně byla jako nepoznaná věc. Ale furt je vidím na to čtvrtý místo a já mám jako docela očekávání od Mladé Boleslavy, že Pavel Hoftych to tam přes léto trošku jakoby dá do atě, takže já si myslím, že Baník bude s Mladou Boleslaví se mátit o pátý místo. To je můj nějaký takový odhad, samozřejmě hodně hrubý, protože ty kádry se ještě můžou proměnit, jako to je jasné. To zase nechtěl slyšet, viď? Ale no, tak já, co ti budu, no, tak jako, že samozřejmě vzhledem k tomu, že víš, že bojuješ vlastně o třetí a níž, i reálně, že jo, jako můžeš věřit, že zázrak se jednou za čas stane, ale jako velmi málo pravděpodobně, tak prostě to tak je, no, co se nedá nic dělat. Asi to tak jako, zatím to k tomu všemu směřuje. Taky to vidím, že v tom Baníku prostě, jak by to mohlo být lepší. Hele, ale zase na druhou stranu... Tam je. Jakože má to nějaký potenciál, to družstvo, ale určitě to nemá potenciál. Jako ta Plzeň má ten na papíře manšaft určitě lepší než my. Jasně. Samozřejmě faktor Pavel Vrba prostě byť s posledním může mít pocit, že já jsem nějaký jako problém, což jako vůbec nemám, tak může jako sehrát svoji roli, jo? Může se to prostě dobře nastartovat. On je trenér do pohody, to si pojďme říct, a že když se dobře začne, tak on z toho bude schopný jako vymášet maximum, chytí se ti lidi. A jo, tedy přesně, jasně. Ano, asi to nebude třeba, aby si hrál ze Slávy, potažmo se Spartou, ale jako může se dostat fakt do takového laufu, že prostě se o to třetí místo můžeš reálně nebo už to jako fackovat, což už jsou jako poháry a to už je podle mě pro Baník jako dobrá sezóna. To by bylo super. To, co by vlastně chtěli, jako, jo, že bych to vůbec, jako bych je jako neto, vůbec bych je jako neodepisoval, to určitě ne. Ale na papíře se vlastně spodrím, že ten kádr nevypadá ani zdaleka třeba tak kvalitně jako má třeba Plzeň. Ne, tak my musíme doufat, že to Slovácko se trošičku jako posere, že to nebude hrát furt tak dobře. Ale ono se určitě neposere, teda jako Slovácko. No, ale jo, vole, neboj se nic. Ono, hele, on ten Petržela taky nebude, vole, s tím Karlecem běhat, vole. Iba, ale oni jsou stabilní. Tyhle ty frajeři jsou prostě stabilní. No, ale zase je o rok díl, víš co, nikdo se jim nezranil nikdy. A vy to máte vaštěho s Mešmanem, to nejsou taky úplně mladíci, ne? Tak počkej, Laštůvka, vole, ale to nemusí běhat za prvý a chytá pořád jako Jašin. Bůh. Jo, chytá. Ale vole, tomu Slovácku se nikdo nikdy nezranil už 3 roky, vole.
Ne, že bych jim, takhle, nechci jim to přivolávat, ale měli jako víc štěstí než rozumu vždycky. Samozřejmě, bude otázka, jestli se chytili Brokozák, jestli to prostě bude trefa do černého nebo ne, od toho se může hodně odvíjet. Tam je to jako, podle mě, jo, souhlasím, že to... On není úplně jako soubojový, nebo ne soubojový je samozřejmě, ale není to úplně hráč jako do napadání, což Slovácko docela jako hrálo, takže vlastně otázka, jak to bude fungovat. Jak moc se ta hra třeba transformuje. U Baníku je jedna z nejdůležitějších věcí, kdyby chodil plný stadion, tak prostě z toho může být fakt nedobytná tvrz a když přidáš něco venku, tak ti to může v pohodě najednou jako vyskákat. A to prostě záleží vlastně na nás, na fanoušcích. No. Co ta Trinity Bank v tom Zlíně? Jak velký je to game changer pro Zlín? No já myslím, že oni si teda jenom řešili vlastně jako v úvozovkách záplatu za to, že jim zmizel Fastav. Potřebovali prostě jenom narovnat ty peníze, tak aby... Jo, takže to není jako nic... Protože se říká, že najednou tam jako zmizí ten Sicilia a tak dál, tak to je jako výhra, že mají peníze nebo nemají, nebo co? Ty se usmíváš, Vacíno? Ne, mě tady pomohlo něco, mi tady jeden člověk, kámoš, psal. Ale mě hlavně sere prostě FC Trinity zdí, nebo jak se to bude jmenovat. Ty vole, s tím, jako ty vole, to je katastrofa. V životě to nenapíšu, nikde, nikam. A to je fakt hrozný. A tady to mám jakoby rád, víš, jakože tady ty názvy. Jako pro Zlín dobrý, to, že jsou trošku dutější, jako dlouhodobě to víme, samozřejmě. A slibovaný, avizovaný rekordní přestup Kondeho, to taky asi úplně ne to, nevytrhne, že jo, to budeš mít tak na kafe. Takže pro Zlín samozřejmě je důležitá věc, ale jako s tím názvem toho klubu nám mám prostě problém, no. Není to zvukomalebný úplně. Není to nic proti Trinity Bank, mám tam účet u nich zrovna, takže jsem jako klient, ale jako... dostaneš klíčenku, vole, budeš jí nosit? Jinak půjdou úročky nahoru, kamaráde. Budeš chodit ve žlutým, vole. A ne, že to bude VRL. Výborný. No, krásný. Dobrý, no tak já nevím, tak máme tam ještě něco zajímavého? Co bychom Grémium, no. Jo, chtěl mě ty... To bylo zajímavého. No, jako bafuňářský věci. Takhle, kalibrovaná čáhra je v nedohlednu stejně jako modrá obloha dneska, alespoň co se týká Prahy, to jsme si přečetli. Žlutý karty pořád za jeden trest, to asi jakože dává rozum. To vykoupení se, to, teďkom to někdo psal, že třeba Kuchta dostal v posledním zápase v lize červenou, takže musí jako ze začátku dva zápasy stát a z toho dostal, se může vykoupit, nebo ne? Ano, dostal na Baníku červenou kartu, no, to si možná vzpomínáš, tehdy. A to byl ten divoký zápas, že jo, těch 3-3. A no, rok a půl, to mi přijde, že to je úplně debilní, no, že by to mělo platit. Přenáší se to. A teď se z toho dá vykoupit teda, nebo ne? Podle mě to je totiž už zrušeno, tato možnost toho vykupování se z těch trestů. Takže on si to rozhodně přenáší do tohohle toho angažmá ve Spartě a bude, on za to dostal dva zápasy, za tu červenou. Takže, a když tehdy takže se to přenášelo měl... i do toho Lokomotivu, ne? Oni to tam řešili, že měl stát a hned hrál, nebo jak to bylo? Čověče, já myslím, že nakonec právě se to řešilo a já myslím, že se to nakonec právě nepřenášelo. Že to neplatilo pro tu jako ruskou federaci fotbalovou. Jo, že to platilo na zápasy to, český soutěže. Že oni dávali nějaký proces proti tomu. Řešilo. Takže Kuchta první dva zápasy nehraje za Spartu teda. Měl by to tak být. To mi přijde strašně ujetý. Jako. Tako, kdyby tady nebyl 10 let, tak pak nebude hrát dva zápasy. Ale může hrát druhý všetko konferenční ligy proti Vikingu Stavanger. Takže který Sparta hraje vlastně, který bude hraje kompletně vlastně ještě před prvním ligovým kolem. Ano. No a to už bude docela dost důležitý. Ale ona Sparta podle mě má docela friendly loss na začátku, takže jakoby to mělo být snad. OK. No a ještě něco z těch důležitých pravidel. Jedna jako z hráčů, rozšiřují se lavičky. To jsou takový trochu, bych řekl, jako kosmetický věci, jako za mě. Jo, je to fajn, že ty trenéři budou mít dispozici širší počet náhradníků. Máš 5 střídání, ne? Nebo kolik, jak to je? Ano, pořád platí 5. Asi každému po chuti. Mně se to třeba nelíbí, já jsem zvyklý na 3. Ale budiš. Tak se ti byly 2, vole, tak... Co já jsem zvyklý na 3. A...
daleko zajímavější mi přijde dění, který dopadne na druhou ligu v příštích sezónách. Myslím, že v horizontu asi nějakých 3 až 4 sezón. Jo, to škrtání těch Bček. Ne, škrtání Bček, to teďka nemyslím, ale to si můžeme k tomu pak taky něco říct, protože to je taky podstatný z hlediska postupů, ale spíš to, že dneska už kluby druhé ligy vědí, že mají povinnost pro to, aby prošli licenčním řízením pro účast ve druhé lize, musí mít, a teď nevím, jestli to odsouzení 25-26 nebo už 24-25. Podle mě 25-26, podry. 25-26, podle mě, já si myslím taky. Je umělý osvětlení a od následující sezóny, to znamená 26-27, už musí mít i vyhřívaný trávníky. To znamená mimo jiný, že se tím může poměrně dramatickým způsobem prosít ta startovní listina ve druhé lize a může opravdu tohle z toho být odhlasovaný pravidlo, který svým způsobem hodně proseje vůbec jako profesionální fotbal v Česku právě od spoda, jako od té druhé ligy a dojde tudíž k nějakému zužování. Možná. Jo, možná to bude mít ten efekt. Aha. Bych chtěl jenom podotknout, že Podry nám tady tím jako všem sděluje, že vlastně za pár let máme v lize Táborsko, protože v jeho očích Táborsko jiný, v druhé lize má prachy, ty si to jako a máme je tam. Že jo, že to tak chtěl. Já můžu asi, jako, můžu asi zmínit. Můžu asi zmínit, že někdy 2 dny zpátky, ještě když jsem byl v Divišově na chatě, po hodičkách jsme si volali s Martinem Vozábalem, s současným výkonným ředitelem Táborska, a ten samozřejmě taky řeší, jestli budou peníze na to umělé osvětlení pro sezonu 25-26. Zvláště pak, jestli budou peníze na vyhřívaný trávník pro sezonu 26-27. Jo, nicméně, já bych tomu jenom řekl jednu věc, protože samozřejmě ono to působí trošku drakonicky, jo, že je zavedeno vůči druholigovým klubům, vůči například takovýmu Varnsdorfu nebo podobným, který prostě mají hluboko do kapsy a Vlašim. Je to pro ně šílený třeba. Ale Vlašim zrovna na tom finančně nějak blbě není, i když samozřejmě pro každého je to obrovský náklad najednou vybudovávat takovýhle věci. Ale stadion to asi není úplně ne. Není. Ale je to důležitý podle mě proto, že se taková věc zavádí, že se možná víc a víc chce tadyhle posouvat ta infrastruktura na té profesionální úrovni fotbalový, aby ty kluby byly daleko připravenější v případě toho, že se jim povede sportovní výsledek, sportovní úspěch, aby byly připraveny na to přeskočit z té druhé ligy do první a aby se ti nestávalo to, co například v minulý sezóně, ale i v sezónách předtím, že vlastně ten, kdo je na postupový příčce, tak ale do velké míry nesplňuje vůbec licenční podmínky pro účast první lize a tudíž s ním vůbec nemůžeš počítat, nebo ten dotyčný klub si musí schánět nějaký praštěný azyl. Jo? Takže jsem rád, že třeba by mohlo dojít k nějakému plošnímu vylepšení, kdyby to mělo ten požadovaný efekt. Okay. Poslední rychlý téma, Fortuna versus Tip Sport a přestřelka, jestli 75, 100 anebo 120 milionů. To je asi příjemná přestřelka jako pro uši fotbalových poplatníků. Tam jde hlavně o to, aby skutečně... Ne za 150, ale za 300, což je už double. Jo. Tam jde skutečně o to, aby hlavně ta nabídka přišla. Jo. Jenom o to vlastně jde a jestli se jako pak vytvoří to konkurenční prostředí. Ne, nechci říct keci, já myslím, že Tip Sport je připravený tu nabídku vlastně předložit, ale tam jsou nějaký právní kroky administrativní, které nejdřív musí být dodržený. Jestli se nepletu, tak do toho vstupuje i nějaká kotva ve smlouvě Fortuny s LFA, kdy vlastně případně s jiným zájemcem o tato práva můžou dorovnávat, ale hlavně můžeš s tím novým zájemcem jednat, jestli se nepletu, tak teprve až rok před koncem smlouvy s Fortunou. No, což už což je ještě není. Za dveřmi. No, není, dveřmi. Protože je to za rok vlastně. Je to až za rok, jo? Aha, já jsem myslel, protože, že ještě rok končí. Ano, protože Fortuna má ještě smlouvu na sezónu 23-24. Jo, OK. Teď bude 22-23. No, Tak to jsou zbytečný tlaky. Dobrý. Oni nemusí být, protože i k nějakému tendru si myslím, že může dojít i dřív. Jo, teoreticky. To by asi mohlo. Pokud by byl vyhlášen, vypsán. Jo. To by teoreticky asi šlo. Se brání. Okay. Dobrý kluci, tak já mám za 5 minut další podcast s MMA letem světem, takže jestli nemáte nic naprosto zásadního, tak tuhle tu fotbalovou sobotu můžeme utnout. Jinak zajít s Králíkem v Budějovicích. Uvidíme, jak to bude klapat. Musí to klapat. To nemá kam utéct. Okay. Takže fandíme Budějovicím z povinnosti, jakoby tak jako... názvu pořadu, ne? Co? Tak jakože... Já nevím, fandíme, no, tak bylo to tam takový divoký, jako... Nebyl on náhodou v Baníku ten zajíc? Ano, byl. No, tak to je Slovácku, to chápu, no, to je Black Lace.
Ne, to je v pořádku. Nebudeme hejtovat jako Teplice. Já ne. Tam cítím velký špatný. V Teplicích? Jsem skryt. A co Brno s Dostálkem? Jak to jako feelujete zatím? Taky velký špatný. Velký špatný. Já mám obavu, že prostě Brno dělá podobnou chybu, jako udělal před 2 lety, kdy se prostě vrátil z druhé ligy do první a myslel si, že ten kádr má relativně dost silný na to, aby se udržel. A nemělo. A já teď nemám pocit, jestli prostě hráči typu Vraštila a Matějova jsou ty, kteří ti jako budou nositelé ty její prvoligové kvality. Ale samozřejmě ještě jako není konec přestupáku ani náhodou. Spousta klubů, včetně Brna, čeká, co vypadne z těch esek, že jo, samozřejmě ještě za třeba mladý hráče jako zajímavý, takže se ještě může leco stát, ale v tuhle chvíli já ani z Teplic, ani z Brna nemám teda nějaký pocit. To se přiznám. Okay. No a jinak vám chci říct, že třeba, že jsme za to vlastně vůbec nebojovali, mám pocit, že jsme to dokonce snad jenom jednou tak nějak lehce zmínili, tak v podcastu roku jsme skončili někdy ve 2. desítce, teď nevím, jestli 14. nebo něco takového, mezi všemi podcasty v republice. No a co ti budu, je to nejposlouchanější sportovní podcast a suverénně nejposlouchanější fotbalový podcast. Takže děkujeme. To jaká jsme tady pro tebe dobců docela dobrý, jako no, to si počkáme. A podry samozřejmě u tebe očekávám něco kolem 20 000 korun a musíme vybrat ten záměr, cíl. Kam to pošleme, ten cíl. Mm-hmm. Takže vybírej, protože já budu dávat z vyhranýho, zatímco ty budeš dávat ze svýho. 20 000 korun, ty vole. Tak k tomu patří, ne? Tomu říkám jako porážka, ne? 20 000 ku nule. Si dává hrozně jednoduchý zápasy. Počkej, podry, jenom aby si to ujistil, ty jsi za celý rok netrefil nic? Tak protože jsem dával nesmysly, vždycky se tady nechám navíc do nějaký kraviny, prostě. Ale vždycky jsem ho nechal tak vážně. Počkej, kdo tě naváděl? Kdo tě naváděl? Ukažte, nestyďte se, vole, pane podružek, nestyďte se, vole, řekněte jméno. No, není možný, ne? Kolik máš týdnů v roce, ty vole, jako? No, 12x5, ne, cirka. To bylo, no. Ty vole. Takhle, Vacino, ty jsi trefil taky velký hovno. Když jsme... No, ale... Já jsem host. V civilu jsem něco trefil. Jo, v civilu, jo. No, v civilu, ale to samozřejmě podry taky, takže... Přesně, takže z těch výher... Když je klídek na to. Když je klídek na to. Dobrý kluci. No, my budeme budem pracovat do konce života, vole, protože my nějak se jako ty prachy nevyděláme. Práce šlechtí, říkali v minulém století. Jo. Super. Jenom někoho, ale dobře, no. Já už jsem vyšlechtil. Já jsem tak vyšlechtil, že už jsme šlechta. No, už nám to sklouzává, takže za 2 minuty začíná MMA nad tím světem a tady nám končí Kudy běží zajíc. Chlapci, děkuji moc. Já zítra nejpozději odletím na dovolenou, takže se mějte hezky. Příští týden zajíc. Není. Zase na dovolenou, tyhle, to je světlo. Jako jde byl, ne? Byl a jdu zase. Líbilo no, se. No, jasně. Příští týden pauza teda. Yes. Čau. Čau. Tak, to byl víkendový Kudy běží zajíc. Děkuju moc a vlastně jenom vypnu, zapnu a jdeme na MMA letem světem s Martinem Karaivanovem.